V dnešním Pet Simulatorix videu evolvuju úplně všechny mý huge. Ale ještě předtím tady máme soutěž o všechny tyhle ty huge pety, který momentálně vidíte na obrazovce, a pokud je chcete vyhrát, tak stačí dát na ten kanál odběr se zvonečkem a dul do komentáře napsat, jak se jmenete v Robloxu. Výherce vyhlásím na jednom z mých streamů. No ale teďkon pojďme k tomu evolvování a já vám chci ukázat, že nebudeme evolvovat jen tak ledajaký huge. Mám tady totiž připravený, že ke konci videa evolvneme tady mýho Rainbow Shiny Pterodaktyla, dva shiny pterodaktyly a dvě Rainbow Huge Hacked Catky, což všech těchhlech pět petů má dohromady hodnotu nějaký 500 000 000 gemů, což je úplně neskutečný, prostě 500 miliard gemů. No a budeme mít zhruba 30% šanci na to, že nám padne Rainbow Shiny evolvovaný pet, což si myslím, že by mohlo mít hodnotu třeba aspoň 1 000 000 000, jo. Kdyby nám ještě padl Rainbow Shiny evolvla Hacked Keta, tak by to možná mohlo mít o něco větší cenu. Ano, ale my, že jo, tohle si necháme nakonec. Začneme tady rovnou. Já nevím, jak to udělat. Hele, dáme od každého jedna, kámo. Dáme od každého takhle jedna. Budeme mít na všechno 20% šanci. Dohromady máme i 4% na to, že bude Rainbow nebo Shiny. Tak jdeme na to, hele. Doufám, že nám padne třeba nějaký dobrý enchant. To by bylo cool. No a tady už máme naše vajco. Tak pojď, kámo. Ať je to Rainbow, Shiny, nebo ať je to Hacketka a je to normální Hellrock. Takže doslova, úplně to nejhorší. Na to byla jenom 20% šance, že nám padne, kámo, zrovna evolvej Hellrock. A zrovna ten nám padne, hoši. Já to absolutně nechápu. Každopádně se nám podařilo získat novou easter catku do naší sbírky, a to konkrétně tuhle tu Rainbow, kterou jsem vytradil za všechny tyhle ty huge pety. Z toho třeba 5 nebo 6 huge měl dobrý enchant, jako je super teamwork nebo síla 5, a dolů do komentáře můžete napsat, jestli to byl W trade anebo L trade pro mě. Každopádně se podíváme, co se tady vůbec selí v téhle trading plaze, a jako musím říct, že nic zajímavého nevidím. Až tady na toho Titanika za 6 000 000 000, kámo, to je docela hodně, jo, nebudu kecat. No a kámo, tady ta tahle zlatá pink marshmallow chick, tak to je taky totální přepal. No, každopádně, hele, vrhneme se asi rovnou na druhý evolve, kámo. Hodíme tam zase od každého takhle cca jednu. Jo, máme tam od každého jednu a já doufám, že nám zase nepadne, kámo, Hellrock. Prosím, ať to není Hellrock zase. To by bylo úplně GG typ, jak mi tady píše good luck, díky, kámo. Pojď, ať to není Hellrock, ať je to Hacked Keta, kámo. Ať je to evolvla Hacked Keta. Ta je prostě ze všech nejdražší, ale kámo, třáslo se to strašně dlouho. A pojď, ať to není Hellrock, a je to cupcake, který není shiny ani Rainbow, což se jako dalo čekat, na to jsou jenom 4% dohromady, ale aspoň cupcake, cupcakeu je 961 a Hellrocku je 8790. No, jakoby je dražší o něco. Každopádně vám musím říct, že evolvovat ty pety se absolutně jako nevyplatí. Když to evolvnu třeba jako takhle, těle z těch 5 petů, tak cokoliv mi z těch dvou padne, tak se vůbec nevyplatí. Aby se mi to vyplatilo, tak by musel padnout Rainbow nebo Shiny. No ale jsem strašně moc zvědavý, kámo, co nám tady padne uši. Já tak doufám, že nám padne Rainbow Shiny evolvla Hacked Keta, to by byl totální banger. Klidně ať Rainbow Shiny Pterodactyl, ale ta Hacked Keta by byla lepší. Uvidíme, hoši, nemůžu se na to dočkat, až si to otevřeme. Každopádně tady týpek otvírá vajíčka, tak schválně, co mu padne, kámo. Pane Titanic, z 8 vajíček bude padlo vůbec nic? Ty kokos, tak to je docela unlucky, kámo. A tady někdo prodá OG vajíčka, ale za totální přepal, jako. To se mi jako kupovat nechce. A tady Borec otvírá další vajíce, hele. A nic. Já bych taky tady koupil nějaký vajíčka, jo, ale tady prostě se na této trading plaze neprodávají. Já když půjdu tady do banky, tak můžete vidět, že mám fakt jako hromadu vajíček, ale já tyhle ty vajíčka otvírat nechci, protože si je šetřím na video. Chtěl bych udělat největší československý opening, který kdy v Pet Simulatoru X byl, takže proto si je šetřím. Každopádně, já se půjdu asi podívat na jinou trading plazu. A co tady bude? Je tady nějaká dobrá offer, hele, tady hromada Titaniku, kámo, tady je ta Jellycat. Jediný dva Titanikové, co mi chybí v indexu, je tahle Titanic Jellycat a Titanic Lucky. No já doufám, že se mi je podaří získat. Já koukám, že vajíčka se tady nejlevněji prodávají za 13 miliard gemů. Což je, kámo, strašný scam, to je strašně hodně, ale to je taky hodně. Hele, tady za 28 vajíčka. Takhle, otevřeme si, že jo, jedno. Uvidíme, co nám tam padne. Doufám, že huge nebo Titanic. Klikám štěstí. A máme tam Jelly Corgio. Bohužel úplně to nejhorší doslova. No a já bych se vrhnul si evolvnout dalšího peta. Myslím, že tady mám ještě. Yes, máme tady tyhle sty. Bylo by to fajn, kdyby nám padl Rainbow nebo Shiny. Ale hoši, jestli by tady z těle z těch petů nepadne Rainbow ani Shiny, tak budu totálně naštvaný, protože to jsou fakt peti za 500 000 000 gemů, kámo. Tak uvidíme, hele, uvidíme. Těším se už na to mega. Každopádně předtím si ještě evolvneme tohleto. Tak a jdeme na to. Kdyby z toho nepadl Rainbow nebo Shiny, tak by to bylo fajn aspoň. Ale já hlavně z tam těch petů
co budeme evolvovat ke konci videa, chci, aby padl Rainbow Shiny, prostě obojí najednou. A z tohohle máme normálního evolvlýho Hellrocka, prostě ani ne Shiny, ani Rainbow. OK, co se dá dělat? Ukažte enchanty, co nám padly. Síla 1, Agility 2 a Diamonds 5, což jakoby už je fajn, ale není to žádnej banger, jako nepadl nám žádnej extra dobrý enchant. No a v téhle training plaze už asi jako nic zajímavého nekoupíme. Hele, tady někdo prodá to prase za 85 miliard a je v něm coin, na který je 50% šance, což je jakoby to nejhorší, takže to moc jako dobrá cena není, kámo. Třeba Bára byla tak lucky, že i v tomhle tom videu, co točila, padnul prostě ten huge. No a jako sledujte, co v něm měla. Ty úplně to hypila. A podívejte se sama, má tam hoši toho maskota, prostě v něm, na to je jenom 5% šance, kámo, takže tady tenhle ten huge má reálně, co jí padl, třeba hodnotu tak 120 miliard gemů, i když se normálně jako prodává třeba za 60, ale vzhledem k tomu, že tam tenhle ten maskot, tak má prostě větší hodnotu, Bára je totální lakerka, já jí dám like, hoši, tohle je první video, který udělal úplně sama, když tak link na to video máte dole v popisku, můžete se jít podívat a pomoct Báře rozjet její YouTubeovou kariéru. Každopádně, my jdeme zpátky, že jo, k naší hlavní věci, kterou my chceme udělat. No a to je evolvnout ty mý Rainbow a Shiny pety. No a já si myslím, že je na to už vhodná doba, že už jsem to natahoval dost dlouho. No a jdeme na to, jako já se, kámo, strašně moc bojím. Já se fakt bojím, jako poslední dobou jsem strašně unlucky a bojím se toho, že nám nepadne ani Rainbow, ani Shiny, i když na to prostě máme dohromady obří šanci. Uvidíme. Držte palce teď všichni rozhodně. Dejte like pro štěstí na tohle video, i když to asi jako nepomůže, protože video vydám potom, co to evolvnu, ale já se strašně bojím, že úplně mi buší srdce, kámo. Já fakt doufám v toho Rainbow Shiny. Já chci mít prostě radost. A na to máme docela velkou šanci. No nic, Zoši, jdeme na to. Klikám evolve, rip 500 miliard gemů a máme tady naše vajíčka, klikám totálně hodně štěstí a pojď prosím, Rainbow Shiny, Rainbow Shiny, Rainbow Shiny a pojď tam, yes, Shiny Rainbow Hecketa, yes, to je to nejlepší, co tam mohlo padnout, jo, děkuju, děkuju, preste, ty kokos, let's go, bro. Tento tým se úplně hypujou. Hoši, no way, já jsem se tak bál, ale padla nám huge evolved hacked cat Rainbow Shiny. To je to nejlepší, co nám může padnout. Ještě k tomu to má teamwork. Ještě k tomu to má teamwork, což jakoby je takovej střední enchant. Není to nejhorší, není to nejlepší, ale je to takovej střed, což je fajn. A hoši, takhle vypadá ve hře. Reálně si myslím, že jsem možná jediný člověk v Československu, který momentálně má Rainbow Shiny hacked catu evolvlou, což je jako neskutečný. A jsem mega rád, hoši. Reálně by mě fakt zajímalo, jakou cenu tohle to může mít, protože těch evolvlých hacked catek je na světě jenom 752. No a já mám Rainbow Shiny, kámo. Schválně si v tomhle videu ještě porovnáme, jak ty peti jsou silný, hele. Nejdřív vezmeme normálního huge proti normálnímu evolvlýmu petovi. Pošleme je třeba na tyhle ty dvě čestky, hoši. A schválně, okolik je evolvlej huge lepší jak normální huge. Já je teďko nechám chvilku farmit a ozvu se vám za chvilinku. Uběhla zhruba minutka, ano, a můžete vidět, kolik HPček má tahle čestka, kterou těží evolvlej huge, a tahle ta čestka, kterou těží normální huge, jo? A řekl bych, že ty evolvlí peti jsou zhruba třikrát silnější jak normální hugeové. No ale teď si vezmeme Rainbow Shiny evolvlího peta proti normálnímu evolvlímu petovi. No a pošleme je třeba na tyhle ty dvě věci. No a kdo ničí rychlejc? Hoši, ty kokos! What the fuck? Ta Rainbow Shiny, hoši, sledujte, o kolik je? Počkej, to není možný. Je 50krát rychlejší jak normální evolvlej pet. WTF? Počkejte, vezmeme hoši Titanika proti Rainbow Shiny evolvímu petovi. No to mi neříkej, to je přijde úplně crazy, kámo. Pošleme je třeba na tyhle ty dva boxy a schválně, kdo bude silnější. No a silnější je Titanik, no. Takže jakoby Titanik je furt silnější i víc než prostě Rainbow Shiny. Počkej, aha, aha, Titanik těží tohleto a tohle těží ten evolvlej huge. WTF? Takže Rainbow Shiny evolvlej huge je rychlejší na těžení než Titanic a třeba trojnásobně. Kámo, tak to mi přijde extrémně OP. WTF? Hoši, tohle z toho video rozhodně ukažte kámošům, protože tohle mi přijde extrémně zajímavý. Tohle z toho je pro tohle video všechno. Dejte like, odběr a mějte se. Čau.